Na půdě střední průmyslové školy strojní a elektrotechnické a vyšší odborné školy v Liberci přivítal účastníky soboty s technikou Petr Hujer, zástupce ředitele školy. Představil své další kolegy, kteří se v průběhu návštěvy budou dětem věnovat. Dále pak řekl několik slov o projektu StarTech, na kterém škola participuje jako partner Technické univerzity v Liberci. Představil hlavního manažera projektu pana Hernicha z Technické univerzity, vysvětlil, že projekt je zaměřen na žáky základních škol s cílem přilákat je ke studiu technických oborů. Jak pan Hujer přesně řekl, dost bylo ekonomů, dost bylo obchodních zástupců, manažerů a tak dál. Je potřeba, aby ve fabrikách začal někdo dělat. V učebně fyziky bylo hlavní myšlenkou žákům předvést přírodní vědy formou hry. Žáci si mohli s panem učitelem vyzkoušet počítání jednoduchých matematických a fyzikálních příkladů, vyzkoušet si logické hry a jednoduché chemicko-fyzikální pokusy. Pod vedením paní učitelky pozorovali průběh zvukových vln či nafukování balonku ve vývěvě. Který školy přicházíš? Z Husovky. A jak ses dozvěděla o tomhle projektu, o Star Treku? Minulý rok, jak jsem začala mít chemii, tak mě učil pan učitel Jodas, který učí na vejšce, a tam to bylo úplně prvotně, takže od něho jsem se to dozvěděla. A ty tu nejsi poprvý, už to byla víckrát, tak co všechno jsi tady viděla, zažila, zkusila? Tady u vás jsem teda podruhý, minule jsem udělala teď ten domek. A ještě s elektrikou, že se nabilo takový těleso, řekněme, a on to bylo tak hodně nabitý, až to praskalo, pak se to dál, ta elektřina šla do takové spirály a když se k té spirále dala blízko zářivka, ta zářivka hezky svítila, i když nebyla úplně zapojená, ale jenom na dálku to stačilo. A jsi tady jako jedna z mála děvčat. Doporučila bych s ostatním holkám, aby se sem taky přišli podívat? Určitě, je to nová zkušenost, je to opravdu zajímavý. V elektrodílnách si žáci pod vedením učitelů vyzkoušeli v praxi pájení a zapojování jednoduchých elektroobvodů. Jak je vidět na soustředěných tvářích, elektrotechnika je zaujala a bavila. Tak z který školy k nám přicházíte? Ze Všeoblačná Liberec. Taky ze Všeoblačná. Je to stejný. Jak jste se dozvěděli o tomhle projektu, o StarTechu? Na Educe v Tip Sport Aréně. Tak jo. A jak se vám tenhle projekt líbí? Je to velice zajímavý. Jako nějak rozvinout, co všechno si už tady dělal? Byl jsem vlastně minulé, to jsem dělal grafiku na vedlejší počítačový učebně a teďka jsem po druhý a tady na pájení. Ty jsi dělal to samý, nebo ne? No, my jsme kamarádi, takže jsme taky chodili. Jo, super. A na který obor se chystáte přihlásit? Na elektrotechniku. Podle počtu spokojených návštěvníků projekt StarTech splnil svůj účel.